A to jak pro vás, abyste mohli více řádit, tak i pro nás, pro tanečnice a bubeníky, abychom měli patřičný prostor. Máme připravený bohatý program. Trošku jsme předpokládali jiný časový rozhled, takže harmonogram byl zcela nabourán. Takže to, co jsem vám chtěla říct, vám neřeknu, protože sama nevím, jak to všecko bude, ale bude to prostě vznikat. Určitě ale víme, že máme tady živou bubenickou sestavu, kterou vám představím. Dáma ve vodí, Tereska Pešková, zvaná Marie Panová. Jarda Halamka. Dále, to asi všichni víte, vystoupí 3 skupiny orientálních tanečnic a ráda bych jim něco řekla. První skupina, která měla být ve 6:45, ale asi bude tak ve 6:45. První skupinu tvoří mladé dívky a zralé dámy. A já jsem strašně ráda, že přijali výzvu poprvé vystoupit. Takže to bude skutečně jejich první vystoupení a držte jim teda palce. V tomto vstupu potom uvidíte bezprostředně druhou taneční skupinu, což jsou, jak říkám, mladé žížalky. A v druhém vstupu to budou nejzkušenější tanečnice, naše taneční skupina Habíbí. Potom nás také čeká krásný libovolný zpěv podání Karla Kekešího. Se máte na co těšit. A tanec s ohněm, který bude venku, a to bude duo Velma Suchomelová a Václav Božík. Ještě uvidíme všechno, jak to skutečně časově bude. No a my začneme tanečně řádit, teda vy tanečně, my všichni asi tanečně a bubeníci. Tak bych vlastně chtěla ještě říct, proč tato akce vznikla. Takže námět, scénář, choreografie.